Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Dneska začneme trošku jinak než ty moje řeči. Zdá se mi lepší pokřtít knížku, která je vzácná a cena. Napsala ji Daria Stomatová a Jan Schirger, kteří byli v Charkově v období začátku rusko-ukrajinské války. V té době tam byli vlastně v jednom období jediným zahraničním štábem. Daria byla naším hostem a bude jí mi teď při křtu společně s Janem Schirgerem. Prosím, Daria Stomatová. Daria Stomatová, Jan Schirger, autoři téhle knížky, to je autorství, který se trošku od jiných knížek liší, protože tady šlo opravdu o život. Já jsem šťastný, že jsem ji od vás dostal i s věnováním. Je zajímavá v tom, že si tam můžete najít dokonce QR kód, tady si ho nasnímáte, uvidíte tu reportáž, která z toho byla na CNN Prima News. Tak a teď to pokřtíme, to znamená, odevřeme to víno a poprosím tady pana Odvárku, kdyby byl tak laskav, to je můj asistent. Děkuji. Děkujeme, pane Odvárku. Děkujeme, udělal jste to perfektně. A počkejte, možná pokřtíme tuhle knížku. Tady je věnování. Tak, tady je věnování, no to ne. Abyste si ji mohli přečíst. Tam je věnování, tak pokřtíme tuhle. Já jenom možná ještě dodám, já jsem teďka dovezl Artiomovské. Je to takový speciální víno šumové, protože to je něco, jako kdyby u nás vybombardovali plzeňský pivovar. Aha. Je z města Bachmut. Tak právě tohle je z města Bachmut a už jenom no, pár lahví, tak trošku symbolicky. To je symbolický, protože tam je ukrutná ta rubanice, že jo? A tak asi vy to nějak... No to budete muset vy, já to jenom držím při ksu. Já jsem takový kmotr, jako jo. A vy jste ten křtící spoluautor. Můžu? No můžete. Ještě? Výborně. Tak. Prosím. Můžete to trošku bolej. Dámy a pánové. Daria Stomatová, Jan Schirger. Samozřejmě tahle knížka je pokřtěná se slevou, je potom k mání po pořadu. Ne.